Dobrý den. Já jsem dneska dostal příležitost vám představit novou domácí vodárnu Skala 1. Je to novinka letošního roku a začnu od krabice. Ta krabice od firmy Grundfos je promyšlenou záležitostí, nejde jenom o obal, který to chrání při přepravě, ale vidím tam název toho zařízení, vidím tam nějaké vlastnosti, které to má a vidím, jak ten výrobek vypadá. Co je důležité, tak z druhé strany té krabice vidím rozměrový náčrtek, to znamená, dokážu si udělat představu o tom, jak je to veliké. Vidím tady nějaké parametry toho výrobku. Co je důležité, ta krabice je konstruovaná tak, aby se dala pohodlně zvednout, to znamená, má v sobě výřezy pro manipulaci. Krabice je pevná, to znamená, nemůže se stát, že by ten výrobek z té krabice vypadl, což je dobré, když se to dává třeba do auta, jede se s tím někde na montáž. A to nejdůležitější je štítek, protože tady vidím přesně, o jaký výrobek se jedná. Vidím tady, kdy ten výrobek byl vyrobený a mám tady pro skladovací proces čárkové kódy pro odečet ze skladu. Toto čerpadlo nahrazuje čerpadlo MQ, které bylo stálící na scéně čerpací techniky mnoho let. Pojďme se podívat dovnitř, co ta krabice obsahuje. Vytahování toho čerpadla z krabice je pohodlné, protože tu krabici otevřu tady tímto způsobem. Tady v této části mám provozně montážní předpisy, to znamená návody. Mám tady kabel. Vidíte, že všechno je zafixované tak, aby se to čerpadlo dalo pohodlně z krabice vytáhnout. Když se na ní podíváme, tak je to záležitost, která je kompaktní. Má tady ucho, za které se dá s ní manipulovat. A ta domácí vodárna se sestává ze základové desky, z přívodního kabelu, z motorové jednotky, řídící jednotky a hydrauliky. Tato domácí vodárna má synonymum, že je tichá. To znamená, kdyby jsme se na to podívali z hlediska tichosti a měli to k něčemu přiměřit, tak je to tiší než většina praček v domácnosti. Je to z toho důvodu, že čerpaná kapalina chladí a eliminuje hluk vznikající při čerpání a v motoru. Když se podívám z té přední části té domácí vodárny, tak tady vidím vývody. Ten první vývod, ten horní, z tohoto vývodu to čerpá dál do toho systému. Z tohoto vývodu to saje, obvykle z nějaké jímky nebo skopané studny. A tady dole to je šroub, kterému se říká výpustný, to znamená ve chvíli, kdy se blíží zimní období a potřebuju vodárnu zbavit vody, aby nezamrzla, tak tady tím výpustným šroubem z toho tu vodu dostanu. To je tak důležitá věc, tady ty vývody, že se na ně pojďme podívat blíž. Je to možné povolit rukou, nepotřebuju k tomu žádné nástroje. A chtěl bych ukázat jednu věc, která hrozně pomůže potom při montáži. Je tam převlečná matice a je tam tady nátrubek, který potom přimontuju na potrubí. A důležité je, že se to přizpůsobí nějaké případné nerovnosti v potrubí a potom, když to přitáhnu k tomu závitu, tak už potom dojde k utěsnění, protože tam je okroužek. To znamená, můžu s tím volně manipulovat. To stejné platí i pro to připojení toho sání. A pojďme se podívat, jak vypadá ten výpustný šroub. Mohu ho oddělat a ideálně nakloním domácí vodárnu, aby kapalina z něho vytekla a tím nedošlo k zamrznutí před v zimním období. Co se týká vlastního zprovoznění té domácí vodárny, tak je tady důležitý element a to je zavodňovací zátka. My na to máme takový klíč, který jsme schopni k tomu zařízení distribuovat. A pomocí tady tohoto klíče velmi jednoduše, protože z výroby je to namazané těsnícím tukem, který může zatuhnout, povolím tu zátku a ten zbytek potom už můžu udělat rukou. Povolím tady tuto zátku, vytáhnu ji a zavodním tu hydrauliku toho
zařízení a zase vrátím zpět. Nemusím to dotahovat žádným klíčem, stačí už potom dotažení rukou, protože je to těsněné zase okroužkem. Máme k tomu kabel připojný, který má tady tuto délku, to znamená, připojím to do rozvodné sítě, do zástrčky, tak jak jsem zvyklý. A zařízení je schopné okamžitě čerpat. To znamená, pro čerpání je nezbytné zavodnění hydrauliky a zastrčení do přívodního napětí. Já bych teďka chtěl zmínit dvě takové důležité věci pro domácí vodárnu, a to je, znovu opakuji, její tichost. A druhá důležitá věc je, že tato domácí vodárna má hygienický atest. To znamená, je certifikovaná pro styk s pitnou vodou, což je velmi důležité. Mnohdy se nám stává, že na trhu vidíme domácí vodárny, které tuto certifikaci nemají, a já osobně bych radši pil vodu ze zařízení, které jsou na hygienu testované. To znamená, že vyhoví. Na té domácí vodárně je ještě jedna věc, kterou bych tady zmínil, a to je základová deska. Já doporučuji, vy vidíte, že na tom pracovním stole tady máme takovou plyžovou podložku. Je dobré, aby se eliminoval hluk, který při tom čerpání vzniká, to například na takovou podobnou podložku dát a prostřednictvím těch šroubů 4 to přitáhnout a mít to jako kdyby eliminaci chvění a vibrací. Co je důležité a co je zvláštní tady na tomhle tom zařízení, já vám to zkusím takto trošku naklonit. Je zde patrné tady toto tlačítko a to znamená, že toto zařízení umí s něčím komunikovat. Konkrétně umí komunikovat přes aplikaci Grundfos Go s chytrým telefonem a ve chvíli, kdy to připojíte na ten chytrý telefon, tak se dostanete ještě do hlubšího, pokročilejšího nastavení té domácí vodárny. Není to zapotřebí, ale pokud chcete ještě více se vložit do toho menu, tak je to možné přes chytrý telefon. Další věc, kterou bych tady rád zmínil, je, že my tady tato čerpadla prodáváme v takzvaném provedení twin, to znamená zdvojené provedení. A to znamená, že ty čerpadla potom jsou vedle sebe dvě. Zakoupí se k tomu propojovací sada, která to propojí hydraulicky mezi těmi hydraulikami. Propojí se to elektricky, aby spolu ta čerpadla dokázala komunikovat. Co je důležité říci, tak že tady tato domácí vodárna je chytrá a když ji provozujete buď v provedení jednoduchém nebo v provedení dvojitém, tak právě prostřednictvím těch pokročilejších funkcí je možné ji nastavit, jak má fungovat. Například je tam funkce časovače, která může pro třeba závlahové systémy v určitý čas to zařízení sepnout. Když mám ty čerpadla zdvojeně propojené, a to se obvykle dělá proto, že potřebuju zvednout průtok až do 10 metrů kubických za hodinu, tak můžu nastavit, že buď se ty čerpadla střídají, napřed jede jedno a po nějakém čase začne jet druhé, nebo podle počtu sepnutí si nastavím, kolik sepnutí má udělat jedno čerpadlo, potom kolik sepnutí má udělat druhé čerpadlo, aby byly rovnoměrně ta čerpadla vytížená. Nebo mohu udělat to, že jedno čerpadlo pojede pořád a kdyby se s ním něco stalo, tak to další čerpadlo mám jako 100% zálohu toho prvního. A nebo poslední z těch tří možností je, že to můžu nastavit tak, že když to jedno čerpadlo už nestíhá, to znamená, je zapotřebí ještě posílit ten hydraulický výkon, tak se v tu chvíli připne to čerpadlo další. Dostali jsme se k funkcím, co to čerpadlo vlastně umí, a já bych rád tady zmínil, jak to čerpadlo funguje. To znamená, jak se to vlastně stane, že to čerpadlo, ta domácí vodárna sepne. To zařízení funguje tak, že když otevřu výtokové místo, například vodovodní baterii, a vznikne průtok v tom systému, tak to čerpadlo to rozpozná a začne čerpat. Čerpá stále do doby, než se uzavře to výtokové místo. Ve chvíli, kdy se to výtokové místo zavře, tak ta domácí vodárna dotlakuje ten systém a vypne. A toto se pořád opakuje, dokud je zapotřebí čerpat. Pokud je odstávka, tak to čerpadlo čeká, než se znovu otevře to výtokové místo.
Co bych chtěl ještě zmínit, tady tato domácí vodárna je výjimečně vhodná k čerpání z odporu 8 metrů. A to se hodí jak pro dodávku vody do domů a bytů, chaty, chalupy, závlahové systémy, tak navíc tady tato domácí vodárna se dá použít ve chvíli, kdy mám svou nemovitost připojenou na vodovodní řád, ale v tom vodovodním řádu je slabý tlak, tak tady tato domácí vodárna mě s tím umí pomoci a umí ten tlak posílit. To znamená, zde tady v tomto, na tomto sání to napojím na ten vodovodní řád a tady to napojím do toho rozvodného systému v té nemovitosti nebo v té domácnosti a ten nízký tlak, který mám v tom řádu, tady toto čerpadlo navýší svoji čerpací prací. Co bych chtěl ještě říct, tady v těchto aplikacích samozřejmě může dojít, že ten zdroj vody je uzavřený, že se to uzavře někde v nějakém kanálku, nebo že tam prostě není dostatek vody na tom vstupu. To čerpadlo to rozpozná, ať už jde o čerpání z řádu, nebo od čerpání z nějaké jímky, nebo ze studny. A to čerpadlo se vypne, protože má v sobě instalovanou ochranu suchoběhu. Další věc, kterou to má v sobě, tak ta domácí vodárna umí rozpoznat, pokud dochází k nějakým třeba úkapům, když protéká toaleta nebo když kapou vodovodní kohoutky a má v sobě takzvanou anticyklovací funkci. To znamená, rozpozná, že jde o takovýto malý průtok v nějakých pravidelných intervalech a odstaví se, vypne se. A poslední věc, kterou bych rád zmínil, je návod. Já jsem je sem původně jenom odložil, ale já bych se k tomu rád vrátil. V tom návodu je popsané samozřejmě veškeré detaily toho provozu, toho zařízení a je to tam i v češtině. Ale pokud se stane, že jsem instalatér a že nechci sebou tahat nebo mám potřebu se do toho podívat někde potom lokálně, tak si můžu sejmout tady tento čárový kód, který je vidět vlastně na tom návodu a já se dostanu do něčeho, co se jmenuje Grundfos Literatura, najdu si tam češtinu a najdu si tam celý tento tlustý návod, který můžu mít u sebe v chytrým mobilním telefonu. Děkuji, že jsem vám mohl říct něco o novém zařízení Skala 1. Je to letošní horká novinka z jara letošního roku 2021. Díky.